ty velké. Pojďme, Kabruško. Hej, už je další. Dej jednomu velkou ovci do tomu malinkému. Je podobný. On to má Už jde další. Víš, kolik jich tam má? Je to klásno. No. Ne, oni si vyškodí zase, že on je jelen a to jsou všechny lány. A jak to, že tam ten má parohy, ale tam vzadu, on už tady není. Jak to natahuje? To jsou malý, víš, on je velký asi. Aha, asi ano. Máš možná pravdu. Ježiš, první. Počkej si. Hele, vidíš, ale tam ten jelen má pary, no to je jedno. To je malý. To už je.